Ano. Dobrý den, vážení diváci, z plný korkáta vás zdraví z olympijského stadionu Horizont, San Horizont. Můžeme zvětšinat, že Akara začal zápas kluku proti kluku. Vyhraje i v tomto druhém utkání letos, nebo domácí tým Horizontu rozdrží letováky na prach. Toť otázka, přihlásíme se vám opět v konce zápasu pro televizi Baník Martin Begi.